Objevte nový deodorant Balzám od Fa. 24-hodinová svěžest s péčí o pokožku po holení pro oholené podpaží bez podráždění. Nové deodoranty Balzám pro oholené podpaží od Fa. Herzlich willkommen. Play for Pepsi. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. Da, da, da. Da, da. Goal! Da, da. Vodní kámen. Přestože není vidět, pomalu se usazuje a všechno ničí. Pravidelným přidáváním Calgonu chráníte pračku na všech důležitých místech a prodlužujete její životnost. Proto doporučují Calgon přední výrobci praček. Mám tady horkou zprávu, že do města přijela nějaká modelka. Nejseš to náhodou ty? No a já mám zase zprávu, že se ztratil malý skautík, nejsi to ty? Nechte se osvítit mobilem Sharp za 77 korun a vyzkoušejte si s ním novou službu Vodafone Life na měsíc zdarma. Objednávejte na 800 a 600 miček. Vodafone, je to ve vašich rukou. Je tu specialita pro labužníky. Bohemia Chips Grande sírová variace. Jedinečná kombinace vybraného koření a vroubkovaného řezu. Bohemia Grande. Kůže na nohou svědí a pálí? S mykózou zatočí síla Lamizilu. Nyní v chladivé kombinaci krému a gelu. Lamizil Dermgel ničí plísně již při aplikaci jeden týden jedenkrát denně, zatímco jeho chladivý účinek uleví od svědění. Lamizil Dermgel. Nejkratší léčba mykózy nohou. Wow, tak tohle bravo je fakt úlet. Tokyo Hotel, kdo z nich se bude ženit? As Five, v Moskvě na ně čekala policie. Borec Rosický na postru. Bravo School přívěsky právě v prodeji. Představujeme zcela nový Old Spice. První gel od Old Spice. Old Spice gel vás díky vícestupňové technologii ochrání před nepříjemným pachem po celý den. A o tom, jak bude den dlouhý, by neměl rozhodovat váš deodorant. Nový Old Spice vydrží tolik, co vy. Tušíte, kolik žádostí jsem už letos dostal s Stone? Jistě, pane, právě proto vím, jak je tenhle pohovor důležitý. Byl bych přijel dřív, kdybych... Malá nehoda. Jsme uvítací výhod. A velká změna životních plánů čeká na mladého, ambiciozního lékaře. Nechci Los Angeles. Chci tebe. Doktor Hollywood. Dnes odpoledne na Nově. Já tě jen na chvilku spustím z očí a ty se vytratíš s nějakým mladíkem. Asi mu zavolám. Co bych měl udělat? Zabít mou ženu. Manželský trojúhelník s hroty ostřejšími než nůž. Nemáš ani ponětí, jaký je. Kdo je to? Tak co chceš? Zbytek těch peněz. Hazardní obchod bohatého finančníka. Dokonalá vražda. Dnes večer na Nově. Jak si poradí vždy dokonale upravená pražačka na ranči? Hele, jako mě by zajímalo, co pořád máte tyhle ty jako keci na mě. Podívejte se znovu na příběh dvou rodin, ve kterých si nikdo nebude brát servítky. Ani jednou si nevařil, nemohlo tě napadnout, že teda si myslel, že jsme na tom koupáku, že by si tu večeři udělal, když už se ani nezavolal. Přemýšlej. Výměna manželek zítra večer na Nově. Celá z tebe hořím. Tohle bude asi omyl. Ty bys mě omyl? Jak rychle vyřešit finanční potíže? Já to dělat nemůžu. Stačí využít svůj neodolatelný sex appeal. Jsi nejlepší chlap v místě. Všechny ženy okouzlí dobrej striptér Deuce Bigelow zítra na Nově. Připraveni nabídnout vám trvalé místo šéf-lékaře pro celý okres. I na malém městě je místo pro velkého doktora. Nechci Los Angeles.
při tebe. Po boku milované ženy ho najde doktor Hollywood už za chvíli. Mladík, který se musí rychle oženit, aby získal obrovské dědictví ve 20 hodin. Nevěrná manželka a manželův dobře promyšlený plán pomsty 21.50. Vězeň zavřený v nejlepším žaláři se pokusí uprchnout 23.40. Ženich na útěku, vězně obsazená dokonalá vražda a věznice Fortress 2. Dnes večer na Nově. Souboj argumentů v přímém přenosu. O tom, co všechno obětují zelení za účast ve vládě. O tom, jaký obchod bude uzavřen o post předsedy sněmovny. O tom, zda by měly být v Česku americké rakety. S předsedou strany zelených Martinem Bursíkem, poslankyní za ODS Miroslavou Němcovou a poslancem za ČSSD Lubomírem Zaorálkem. Sedmička, zítra v poledne na Nově. Letní speciál Loskutáka je tady. Ano, někdo jezdí k vodě. Někdo zase do hor. Ovšem my vás zveme do lázní. Konkrétně do západních Čech. Dojde samozřejmě i na rady pro kutily. Zahrádkáře i zahradnice. Ale hlavně budeme relaxovat. A vy můžete s námi. Stačí si tuto neděli v jednu zapnout vaši pednu. Televizní noviny s Markétou Fialovou a Karlem Voříškem uvidíte výjimečně zítra už v 18.30. A hned na to nejrychlejší prázdninová jízda. Přímý přenos Formule 1. Velká cena USA startuje v 18.55. Zítra na Nově. Snadná výhra pro každého od pondělí do pátku. Nová noční interaktivní soutěž. Stačí jen zavolat, správně odpovědět a výhra může být vaše. Startujeme už 3. července na Nově. Nechtěl žít s rodiči na farmě, ale vše se změnilo díky přátelství s opuštěným psem. Teď jim proženeme faldy, že budou koukat. Dobrodružný film Lassie. Zítra odpoledne na Nově. Honba za klenoty začíná. Rád bych věděl, jestli střílí. Muži a jejich zbraně. Prožijte nezapomenutelná dobrodružství po boku krásné ženy. Seriál Lovci pokladů. Tohle byla jen procházka. Od 3. července, každé všední odpoledne, na Nově. Tuhle tvář znám. Nemáme moc času, pospěšte se. Honba za padělateli bankovek pokračuje. Do pátrání se připlete i neznámý muž. Takže si těch 50 milionů pěkně natiskne sám. Lily! Kobra 11 vyšetřuje na plný plyn. V pondělí večer na Nově. Nikdy z vás Polda nebude, dokud já žil. Je to elita. Strážníku, mohli byste mi sundat ze stromu kočičku? To není problém, paní. Výkvět policejního sboru. Chlapi, přestaňte. Ostrý trénink udělá muže ze všech. Policejní akademie v pondělí večer na Nově. Máš chuť na malé dobrodružství? Jo. Jdeme na to. Máme problém. Byla to velká jízda. Užili jsme si legraci. Ještě. Všechny cesty vedou do světa filmové fantazie. Po celé prázdniny si užívejte letní jízdu na Nově. V novém čísle týdeníku Ano se dozvíte, jak Míša Kuklová prožívá období po rozchodu s Jiřím Pomejem a čím vším si už museli projít žhaví kandidáti na další českou superstar. V prvním ze série letních speciálů zároveň nahlédnete do tajů filmového zákulisí. Objednejte si časopis Ano a jako bonus dostanete časopis pro děti. Přichází Monty, nejlepší fotbalista světa. Ten zná všechny finty a může hrát v každém mužstvu. Moje nejlepší finty najdeš teď jako skvělá tetování na každém balení Monte i Monte drinku. Tak jedem! Nová fotbalová Monte tetování. Znáš už je všechny?
Prohlášení, která si protiřečí, vždycky budí mou zvědavost. Máme tu nový koncentrovaný pětihvězdičkový Ariel, který tvrdí, že je nejen menší, ale obrovskou silou působí i na zaschlé skvrny. Bylo by dobré dovědět se o tom víc. Menší, ale účinný i proti zaschlým skvrnám, neprotiřečí si to? Rozhodně ne, nejen, že je Ariel mnohem koncentrovanější, ale také obsahuje téměř dvakrát více enzymů pro odstranění skvrn ve 100 gramech. To zní dobře. Ale co na to říká Fresenius, německé nezávislé test centrum se 155-letou tradicí? Podrobili jsme Ariel speciálnímu obtížnému testu. Předvedu vám to. Na látku nanášíme velmi odolné skvrny a nyní je za sucha žehlíme. A zde je výsledek po vyprání. Perfektně čisté. Zaslouží si naše ocenění kvality. Nejenže je nový koncentrovaný Ariel menší, ale opravdu dokáže odstranit i zaschlé skvrny. Chcete poznat tajemství zmrzliny Carte d'Or? Zkuste to s lahodnou Crema di Mascarpone. Vychutnejte pohlazení bohaté krémové zmrzliny. Osvěžte se chutí lesního ovoce. A překvapte své smysly křupavými kousky pistácí. Tak už víte, v čem se skrývá to tajemství? Správně, odpověď je tady. Jeho tajemství je v ingrediencích. Carte d'Or od Algidy.